Ohnivý anděl skladatele Sergeje Sergejeviče Prokofjeva je fascinující operní mystérium o rytíři Ruprechtovi a démony posedlé dívce Renatě. Uvedením této opery tak divadlo završí trilogii s názvem Operní hity 20. století. Ohnivý anděl bude uváděn v Ostravském divadle poprvé v režii Jiřího Nekvasila. Ohnivý anděl vznikl podle románu Valérie Brusova, což je ruský symbolista. Ten román byl napsán v roce 1907, no v roce 1907 byl vydán. Je to vlastně román, který si velmi hraje s magií, černou, bílou. Ten příběh té Renáty, kterou lidství navštěvuje ohnivý anděl, pak se to vlastně změní v ovládání démony, je také určitým vlastně symbolickým obrazem. Je to svým způsobem i kryptogram, protože se tam trošku řeší vztah se svým souputníkem Andrejem Bělým a ještě dívku, ženu, která byla trošku mezi nima. My pracujeme jak s historizujícími prvkami, ale i vlastně celý to takový fantazijní divadelní svět, který také pracuje vlastně i v té výtvarné rovině s rovinou symbolů a znaků a samozřejmě, ale tu historii tam nějakým způsobem cítíme. V hlavních rolích se představí Jordanka Derilova v alternaci s Moronik Fadajomi v roli Renaty, roli rytíře Ruprechta stvární Martin Bárta a Ulf Polzen. No, never. This is an opera. Ne, nikdy jsem tuto roli ještě nenastudoval. Dokonce i v Německu se hraje zřídka a proto je toto nastudování v Ostravě pro mě příležitostí. Zpěv v této roli je náročný, protože hudba je skutečně komplikovaná. Navíc neumím dobře rusky a proto se musím roli naučit takzvaně srdcem, což je samozřejmě obtížné, ale když se to povede, funguje to pak velmi dobře. Rytíř Ruprecht je muž, který cestuje po světě. Pochází z Ameriky a přijede do hotelu v Německu. Potká ženu v nesnázích a snaží se jí pomoci. Zamiluje se do ní, ona však miluje anděla. Tak se jí ho snaží najít. Udělal by pro ní vše. Láska k Renatě je pro Ruprechta zničující. Hudebního nastudování Prokofjevova Ohnivého anděla se ujal Robert Jindra, který se za dirigentským pultem bude střídat s Janem Kučerou. Sergej Prokofjev je skladatel, který je podle mě jedním z nejvýznamnějších autorů 20. století, hudby 20. století, a je to mé první setkání jako dirigent s jeho tvorbou. Prokofjevova partitura je poměrně komplikovaná, dost často se tam střídají různé rytmické záludnosti, i orchestrální party jsou vlastně technicky velice náročné, jsou někdy příliš vysoko napsány, u některých nástrojů jde zase o velice hluboké tóny, které jsou na hranici hratelnosti. Jsou tam dva opravdu velice zásadně náročné party pěvecké, a to je právě hlavní role Renaty a Ruprechta. Musím se přiznat, že do této chvíle jsem nepochopil, jak je možné, že se takové role může někdo naučit. Premiéry Prokofjevova Ohnivého anděla uvede Národní divadlo Moravskoslezské 26. a 28. února v divadle Antonína Dvořáka.